Mezitím, co se prvoligoví fotbalisté FC Vysočina připravují na novou sezónu, na hlavním stadionu došlo hned k několika změnám. Tou první a zároveň nejzásadnější je vybudování vyhřívaného trávníku. Jak také za mnou vidíte, tak byl posunut sektor hestí, kde byly doplněny další sedačky. Nový základ byl vybudován také pro střídačky. A sedačky byly také doplněny v okolí kotle.